děcka, tak hodiny dopočítali a je tady zahájení Asiády Ašchabád 2017. Právě teď vstoupím do tohoto obrovského stadionu a společně zažijeme zahajovací ceremoniál. Pojďme na to. Je 7 hodin 17 minut večer a zahajovací ceremoniál začíná přesně za hodinu, tedy ve 20 hodin 17 minut Ašchabád 2017. Hodinu tady bylo úplný ticho, čekali jsme, teď začala hudba a pouští se videoklipy, ve kterých jsou populární zpěváci z Turkmenistánu. Pokud byste si nevšimli toho obrovského pokroku, který tato země udělala v posledních letech, tak tato videa vám to samozřejmě připomenou. Teď se zrovna ukazuje Avaza na Kaspickém moři a to mě speciálně zajímá. Právě teď přicházejí na místa státníci z různých asijských zemí a samozřejmě ti arabští jsou lehce rozpoznatelní, protože jsou v bílém. A teď už se spouští dolů ten obrovský tubus, tohle nemá na světě obdoby. Pod tím tubusem, tam dole, tam je největší komora svého druhu na světě. A právě tam dole v podzemí se chystají všechny rekvizity, které budou součástí tohoto představení. A ten tubus bude sloužit taky jako obrovské promítací plátno. Jak jsme se dozvěděli ráno od organizátorů této show, tak ten tubus bude taky fungovat jako opona, která vlastně vždycky zahalí to, co bude následovat. Možná jste si říkali, kdo takovou obrovskou show zorganizuje. Na světě je jenom několik firm, které tohle dělají. Tady v Turkmenistánu se toho ujala italská firma, která například už organizovala ceremoniály na olympiádách v Turínu, v Soči nebo v Rio. Ještě než začneme, tak vám v kostce řeknu, jak probíhala organizace. V organizačním týmu bylo 742 lidí z 39 zemí světa. A teď si sedněte a já vám řeknu, kolik lidí uvidíme tady na tomto obřím jevišti. Dneska to bude 7000 lidí. Je to tak, 7000. 7000 lidí uvidíme tady v tomto představení, který bude trvat 4 hodiny. Ještě nikdy v historii Turkmenistánu nebyla uspořádaná tak obrovská akce. Když si představíte, kolik lidí musí zapadnout do této mozaiky, tak si uvědomíte, jaká je to mravenčí práce. A k tomu tady budou ještě další stovky umělců a ne všichni samozřejmě umí perfektně anglicky. A abych nezapomněl, a to můžu prozradit, budou tady taky koně a tam je ta jazyková bariéra úplně někde jinde. Pan režisér mi taky vysvětlil, že když byli na place ty největší davy typu Spartakiády, tak všichni měli v uchu malé sluchátko a bylo jim tlumočeno přesně, co se po nich chtělo. Tak a máme 10 minut do zahájení. Všichni se těší. Já se taky těším, protože samozřejmě to čekání, to je oprus, co se budeme povídat, ale jinak to nešlo. Z bezpečnostních důvodů se tady všichni museli dostat dopředu a vydrželi jsme to. Vydrželi jsme to, už je to jenom 10 minut. Děcka, já to fakt nemůžu celý natočit, tohle bude trvat 4 hodiny. Ale něco natočím, zkusím dělat ty highlight. Teďka vytvořili tvar hvězdy, je to osmicípá hvězda a to je symbol Turkmenistánu. The national flag of Turkmenistan. Tak a teď promluví pan prezident. A po 20 minutách pan prezident právě zahájil do Asiádu. Všimněte si, u té vlajky je nějaký proud vzduchu, aby ta vlajka vlála. Tady se myslí na každý detail. Protokol je za námi a začíná show. Yeah.
Priglu máme hustý ohňostroje, ale takovýhle létající firemeni, to se tak nevidí. Teď jsem si všiml, že mi začíná svítit moje letka, pak se zase vypne. Takže vlastně my jsme tady všichni součástí této show. A je tady taky taneční sport a dívejte se, tady jsou létající tanečníci. No a teď už je tady moment, který samozřejmě znáte ze všech olympiád. To znamená, že přicházejí sportovci. A poprvé se těchto her účastní taky sportovci z Oceánie. Tam je americká Samoa a tento menší tým, to je tým uprchlíků. Já si myslím, že to je velice správné, že na této asiádě dali šanci uprchlíků. Představte si, že utečete ze země a jste sportovec, ale najednou nemáte za koho závodit. Takže myslím si, že tohle je dobrá věc. A samozřejmě jako poslední je tady výprava se zelenou vlajkou. Je to Turkmenistán. Sportovci už vyhráli, aspoň co do počtu. Ceremoniál Asiáda je teď oficiálně zahájena. Zatím čau.